Pane Beránek, vy jste si koupil nový automobil? Ne. Ne, takový ten levnej, to nejlevnější dodávku. To není nový. Jo, myslíš tu dodávku? No. To je strašně bomba a já jsem z ní úplně nadšenej. A už jsi viděl? Ne. A už jak vypadá? Ne, ale je strašně bombová. A, co, a máme vodní jenom pan, tohle? Pan LV to říkal, ale hele, na techničáku jsem já, tak to mi stačí. A je tam napsáno barva modrá, víc a nevíme. A mám měsíc a půl, až jsem v ní neseděl. Takže nazdár. Jo. To ne. 100% ale 40 tady. Krásný. To je úplně krásný. Podívej. No, tam je nabíjení. Kdy jo? No, když chtěl. To je krásný. Počkej, tady ještě nějaký special nabíjení. Jaký starý DCčko, ne? No, nevím. Dobrý. Takový rezatý. Rezatý je to, nepoužívám. To bude možná nějaký DCčko, no. To je zrezlý, to chce slevu. Tady je nějaký DC měnič. Dobrý. Proč to tak cvaká? Aha. To tlačítko je hustý. Aha. No to tlačítko to bylo i na Venturi mám. To na jo, Peugeotu. Ale jako... Počkej, to mi tam nejde. Běžně v elektromobilu jako nevidíš, víš? Stop tlačítka. Je, zelená karta, dobrý. A hele, mám tam rádio. Tady nahoře. Funguje? Nefunguje. V kaslíku říkal. Aha, ne. Na CDčka. A počkej, tu ti se beru, to je na fešky. To nepotřebuješ. Tak daleko jezdit nebudeš. Vidíš to 6000 otáček. Ono to i hraje. No super. No tak to je neuvěřitelné, 99%. 172 km. Myslíš, že to ujede tolik? Co tady? Budeš mi tu baterku vybíjet dlouho? Jo. Au. A já pak nedojedu, ale. Musím mě někdy ruční brzdu v zadku. Já teď jo. To neudělá technickou ta sedačka. To už je roztržená. No, jako na všech. No, tak se vám musím pochlubit tady tou dodávkou až teďka, protože samozřejmě vyšel první díl s panem Beránkem. Já jsem ten materiál z tohohle dílu použil na ten první. A jelikož jsem neměl místo na disku, protože opět to došlo, že jsem ho zaflákal materiálem, no tak jsem jednoduše smazal to předchozí, protože jsem to vydal. Včetně toho, co jsem se stříhal, takže je tam 6 minut tmy v tom videu, teda vy vlastně už vidíte dobrý video. Tak vám ukážu, nebo máte tady, jste viděli, použitej ten materiál z toho minulého videa, vystřížený, protože to je jediný, co mi zbylo. A teď vám ukážu to, co tam není, no. Takže tady zevnitř ruční brzda, kterou máte neustále zapíchlou v zadku, to je úplně strašný. Tady jsem něco hledal. Zevnitř je to prostě takhle, no. Rádio tam chybí, tady je takhle záslepka. A rádio dali sem, je to velmi zajímavý, docela mě to zaujalo. Nevím, jestli to tak originálně má být, ale zaujalo mě to, že prostě tady nic není. Tady je display, kde je infotainment, tady je palubní deska, ukazujete otáčky, takový ty různý věci, to uvidíte, jak se na tím budu stekat. Jo, takový normální běžný auto. Tady se asi rozbily nějaký knoflíky z něčeho, vůbec nevím, z čeho to je, třeba tohleto. To mě můžete poradit. Jo. Zadní dveře nezamykají a neodmykají, takže je musíte zamknout zevnitř. A nedržej, protože... A to tam možná řešíme s trackerem. Tady je vyrvaný zobáček. Tady je takový očko a to tady chybí. Musí to jet na STK. No, tady je 100% ale stříc, ale tady sama v tomhle videu není ukázaný na baterie, no. Takže tady je také baterie, tady není teďka ten hliníkový box na tom, co tam uvidíte. Asi bambiliarda krát. Protože baterie opravuju, to uvidíte v dalším videu opravu téhle baterie. Na tu baterii by se asi nemělo nic pokládat, protože ona je to z takového fórového tenkého plechu, tak samozřejmě na to nic nepokládám. Doufám, že se mi to neprohne. Aby se to neskratovalo o ty baterky, co jsou tam pod tím. Takže asi to, a tak teď to z toho odrávat nebudu. Dá se v tom vyspát, jsem tam v tom spal. No a takže tady je baterka, baterie váží 640 kg, má 60, nebo 51 až 60 kWh.
jo, od firmy EVC, takže super. Tady je nálepka, že bez akumulátoru můžu vozit 1330 kg. Takže když si to člověk odečte od těch 1330, tak mu vyjde, kolik můžu vozit. Tady je nějaký klíček, kterým se asi odmyká oficiálně baterka, to ještě nevím. Zatýká do toho, to jsem teďka nově zjistil. Tady tou gumou, pro která nedoléhá, takže já se domnívám, že tady protikus na tohle bude nějaký pičvančany, tady možná to bude chtít doseřídit. No, takže skvělá věc. Zepředu je to takový pomordovaný, no. Tady taky, to se musí nějak spravit, no. Prostě firemní auto, no. Někdo se někam nevešel, tady se taky nevešel. Jinak to funguje dobře, je to na, jo, to je tam asi budete mít to vidu, že je to nabouraný napředek. Tady je to lehce skorodované, ale to se dá, to je od kamínku, to se dá natřít. Jo, jinak tam to, něco mi na tom vrže. Je to první vůz číslo 1 vybaven rychlonabíjením. To už mám zjištěný, jak aspoň máte nějaký update ve videu. Tady tenhle konektor, který vypadá žalostně, je 70 kW nabíjení třífázový. To znamená, že by to mělo umět 100 ampér proud, což je 100 ampér krát 230 krát 3, jako 3 fáze, tak je prostě nějaký 73 kW. Tady je klasická protikus jako na nabíjení. To budu muset celý zrenovovat, tady bych potřeboval dát nějakou jinou fidlici a zkusit to zprovoznit. Samozřejmě s tím zastavovali o všechno. Chybí mi tažní oko, což je skvělý úplně u tohohle auta. Někdo z toho ukrad. Takže když to táhnu, tak musím sehnat někde vždycky oko, nebo jakože já jsem se uvázat za nápravu. No, tak to je asi vše, no. Z tohoto videa. Ono to v tom videu bylo víc randomní, protože jsme byli s panem Beránkem. Jinak vozidlo stálo 70 000 korun, myslím. Takhle i s tou baterií, takhle se vším všude a s tou STK na jeden měsíc, nebo na dva měsíce, nebo tak. A již jsem velmi z něj nadšen, takže potřebujeme udělat STK, udělat nějaký úpravy, opravy, aby to udělalo STK. Nejvíc asi bude problém s tím, že mi svítí ABS, což prej údajně na technickou svítit nesmí. A jsem argumentoval tím, že nemám žádný auto s ABS, že ho nepotřebuju, tak prej to nejde. No. A tady to asi musím na technickou poupravit, že to vypadá tak jako upadle. Ale krása. Takový je dobrý. Mm. Ale těch 317 na článku je divných teda, milé. No je to divný, to tady ukážu, jak se tam lezlo. Takhle? No prostě mě to tady deprimuje, mě těch 3,17, no. Není to jenom blbý písmo, není to 3,47? Ne, to je jednička normálně, to vidím, ne? Čtyřka vypadá takhle. No ty vole. Jak jsme startovali Žuka firemního, ne? Čtvrtníčkem. 3,37 se mi líbí, no. 3,17 ne. Ale víme na kterým. A ono to má i menší napětí, ta baterka, ona je úplně jiná. Ta baterie. Protože on má normálně 700 V. Jo, šebedle. Ale ono je možný, že tam je víc než článků. Tady je jenom 600. V menší napětí. Bych chtěl nějakou lepší diagnostiku na to. Uvidíme. A ty s ním najel 140 kiláků. Jo. No, tak to musí dojet. Tak, to už se nezhorší. Doufejme. Jemu se to nezhorší, on jede tady touhle s tou modelkou, že jo? Tak co, jedem? Jedem. Podívejte na něj. YouTuber jeden, teda ne YouTuber. Pan baterie Beránek si tady jede v moderním autě a já mu tady vezu takovýhle, kdyby si to radši vyměnil, že jo? Trpěl si tam na těch nabíječkách, no. Takový. Já nevím, jestli bych radši jel Hyundaiem jak tímhle. Asi ne. Ty fogo, jak tam má nárazník, Slovák jeden. Úplnej sraz elektromobilů tady. Sraz elektromobilů. Ano, zo Slovenska, mezinárodní. Kam si to parkuješ? Sem? Tak vzadu to je, ten náklad. No to je jedno, ale to zůstaň stát tady, ne? To tvoje hvízdání. Tyho, jakou má značku úplně. Tyvo, to automaticky provozuje. Ne, to zatáh ručku. Dávěs mi baterky? Co? No, Stravák se se mnou nebaví, nechce mi je prodat, to je hrozný. 12S. No. Máš krásný držák na telefon. Tyhle jsem nedávno koupil. Značky koukám. Tik-tak. Tik-tak. Tak se projeli na Slovensko zpátky moje sedačky. Já potřebuji udělat technickou totiž teďka. Ty tady máš taky sedačky?
Ty to máš 5 místní v techničáku? Ne. Ne, no to nevadí asi. Jo, takovou podlážku tady úplně má, hezký. Ta podlážka je až dopredu. To jsem tam robil celý ten tapecering, všecko. Aha. To vyzerá jak... Hezký, ta baterka tam hezká. Co ne? DC měli bys mě mohl odmontovat. Zlehni si tam pod to a ver si ho. No, víš, to mě říkáš z toho důvodu, že nejde vyndat. Já už jsem to viděl. No, tak dobrý. Nevím, no. Je tam záslepka? Je to taky vachrla, teď. Jo. A to tam má být? No. A teď to tady, kde to má tady protikus? Na jumperový. Kde to na dieselovým to tam je. To jsem tam viděl. Jako tady, jo? Jo. No, proč bys to z toho vyndali, jako? To není vůbec, to je nějaká tato. To je nějaká rychlo verze. No, bude tady zamknout nebo co? No, je to takový jako... Hele, to mlátí jak v Ioniku 5C dveře v kufru, takže je to v pohodě. Věděj o tom, ale prodaj ti auto s neodstraněnou výrobní vadou. A parkovací senzory to má. Jo, to tam něco svítí na palubce, oranžovýho. Asi nefungujou. Barvy by to chtělo na pichole. Co? A na technickou by to chtělo jet. Co, to nemá technickou? No má ještě, jenom by s tím nejel. Kryt bych chtěl trošku porovnat. Už má, už on je tady asi pravděpodobně byl přidělaný a trochu je oddělaný. Úraz, chudák. No to je firemní, no. Tady dostal taky úraz, no. No. Možná by měl být trochu vejš, no. Odpadl jsem zelenou žlutý, vyhazoval to chránič. Abych nabil vůbec. A já mám taky kablík. Podívej, takový, ale to je čínský kablík. To je čínský Type 2, tohle se dává do nabíječky, ne do auta. To je čínský Type 2. Jo, tenhle ten? Ne, ale je bílý. A to máš ten, co já. To máš ten, co mám tady. Ale Číňani vyrobili taky Type 2 a s tím prodávají čínský auta. Jenže to vidíš, to je stejný. Nebo velmi podobný. Možná je to i plně zaměnitelný. Aha. Jo, jenže... Tohle to strkáš u nás do nabíječky a u Číňanů to strkáš do auta. Oni to udělali naopak, aby nemuseli Menekesu platit za Type 2 konektor asi. No dobrý, jsou nějaké redukce, to Beránkovi pošlo hnu. To je nejlepší na těch elektromobilech. No, ty máš ještě to. No, je, ty ho máš hezky udělaný, ale. Já ho mám půlenej vejpůl, takže já jsem tam ten vypínač do vrchu nemohl dát. Krása. To nebudem potřebovat. No, snad ne. Hele, tady jsou nějaký ty. Aha, kamera, už to vidím. Spojili jsme naše síly. DPD, no. A ještě tady něco po ní zbylo. Dobrý, ne? Takových vonavých strbečků. Tak jsem dojel tady na stanici v Prostějově a budu tady nabíjet 4 hodiny a 5 minut. Když bych chtěl nabít teda do 100%, což nebudu, já potřebuji nabít nějaký kilometry, nevím kolik tam nabiju, ještě dojezdu. Něco tam musím nabít a budu pokračovat dál, spíš budu dělat víc zastávek, co tady budu dělat, nudit se, do Mekáče se mi nechce. Tak tady už máme jenom 3.30, jo, jsem tady vyřídil 2-3 telefonáty, hele, hodina v prdeli. Tak tady teďka můžu ještě sledovat Zdenka na streamu, tu jako kdyby byl doma. A budu pokračovat dál, no. A nebo potřebuji tady být 3 hodiny, nabiju tady jenom tak, abych dojel ke Zdenkovi. Takže potřebuji tady mít 130 km. Takže ještě jednou tolik, nebo jednou tolik ne. Měl jsem tady 30, tak potřebuji nabít 100 km dojezdu. No, takže uvidíme. No, tak mám nabito. 71%, 119 km s rezervou, abych dojel ke Zdenkovi. Teď nám lehce prší. No, strávil jsem tady 2 hodiny a čtvrt, nebo 26 kWh. Takže krása, jdeme domů. No, zapsem stream a jedem, no. Tak to necháme nakopnout. Krása. Má to tady také profesionálně přidělaný rádio. Tak, šup. To můžem jet, no. 121 km. Dojezd. Prej. Po dálnici 80. Tak já jedu, čumte na stream. No, tak jsem dojezdil. A už jedu. A už zase nejedu. Už jedu. A něco se tam vyseralo, asi někam nachcela voda. Je to tam sežraný pod kapotou od kuny, takže asi možná někde rozkousala kuna kabely a teď mě to
teď mi to tady hlásí přehřátej pohon, což je nesmysl, všechno je studený, všechno jsem zkontroloval. No a stojím na dálnici, jedou pro mě, no. Takže máte aspoň radost. Protože takovýhle úplně vidím, na streamu to bylo úplně krásně vidět. I když tam chodí prostě 40 lidí, jak z nich má prostě 90% radost. Dobře, tak třeba 70, jo, ale tak takový hezký, no, tak se stala prostě situace, evidentně je tam někde nějaký konektor nebo něco, kam natekla voda, tohle co se teďka nerozjede, ono to tamto chvilku zmizí. Prostě je tam někde voda, já jsem na to nenašel, nedá se tam vlíst. Ale aspoň jsem našel, jak se leze do měniče, hele. No a teď se to rozjede a podle mě je to někde v konektoru. Když se tam rozběhla Sahara úplně zbytečně, ty hadice jsou úplně ledový. A oběhová pumpa podle mě běží, jako jo. Ještě by byla možná varianta, že neběží oběhový čerpadlo, že se vysralo. To bylo taky řešení, že jo. Ale to by podle mě tak neklesala ta teplota. Ale teď se to třeba rozjelo a teď to udělá dvě fajfky a zpomalí to. No nevím, co to je. A hlavně to jede hrozně malou rychlostí. Že já nevím, co se vám nelíbí, ty vole. Já jedu. Teda už ne. Dobrý, no. A už jedem. Podívej. No, nevím, pohodová rychlost, to než nabourám, tak se stihnu vysrat. No, máme tu druhý den a je zase nachcáno v čidle teploty vody, protože prostě krása, ale jedu. Bude to zajímavější na tom laně. Krám blbej. Ale to tam to někde kuna musela sežrat. Ale jaký tady má divadlo kocour. Hele, to už točím, viď? No, a ještě mi tady přijdou podezřelí, že jedu, podle mě docela jako krokem a otáčky motoru nula, takže si myslím, že kabel, co vede k motoru, bude nějaký špatný, no. Takže uvidíme. A něco vám ukážu, jo. Jaký jsou to kriplové. Ten box není zavřený. Tam ten, který ho nesmí natýct voda, tak má tady dole přesky a oni ho jenom zaklopili a nechali to bejt, prostě jebu na to, vole. Je to firemní. Povolil jsem tady šrouby, jsem dal masku, šlo to docela jednoduše, hla a čum. Jo, tady je vidět, že jsem to nepovolil já. To je tady normálně, takhle to tady nechali. A přitom by to stačilo. Jo. Vidíte to? To stačilo, já nevím, kolik uplynulo od minulého videa, jo? A tady je to také, já jestli v tom bude kýbl vody, ty vole. Tady jsou nějaký přívody. Ty jsou tlustý. Tady je nějaký přívod, tady je zemák, tady je rozvod vody, tady je čidlo teploty vody. Uvidím, co tam najdu, jestli tam najdu kýbl vody, ty vole, vyhořelou elektroniku, tak se z toho asi poseru. Tak co, jdem se zděsit, dole se to taky dá někde očroubovat asi tady, jenže nevím, abych to sem dával přes tady tu značku. Jo, takže to jenom takhle jednoduše provizorně odklopím. Hele. Nevypadá to, že by v tom byla voda. Ale na takhle tam, podívejte, tady je to rezatý. Tady je taky vorezný. Že takhle to vypadá. Ty píčo, tady není voda nikde. Hele! Dobře, no. Ty píčo, teď kde je chyba? Teď to vypadá všechno hezky. Já jsem myslel, že jsem vlítnul voda a tady jako je to nějaký pochcený, podívejte, tady je to zatečený. Aha, tady jsou od takový dírky, takže dobrý. No ale kde tady mám vymyslet ty vole chybu? Ty píčo. No ale jasný, dáme jsou stykače. A kde je ten frekvenční měnič? 1, 2, 3, takže to jsou tři fáze. Někudy, a někde by měl být i GBT, ne? Já nevím, tady je cívka, to bude asi, to jsou tady hvízda, jo, tady jsou stykače malinký ještě. Ty skvělý, úplně na ní špóny. Tady je nějaký přívod. Aha, tady to je všechno. Už to vidím.
že tam nevypadá, že by to zmoklo. No tady je to zmoklý. Tady je nějaká random čokoláda. Že je koziné. Jebíčo. Je takový čurák, vole. Já nevím, jestli to někde to. Tamhle taky jsou nějaký čokolády. Proč to dávají na čokolády? Co nemůžou dát na něco lepšího? To vypadá, ty vole. Co je tohleto? Co je tohleto jako? Do prdele. Už to tady tak visí? To píči. To nemyslí vážně. Kde se vyrábí auto? Tady je něco. Pinter EP. Tady je taky jako mokrý. Tady je zase něco, nějaký zdroje nebo měníče. Je tady 12 V. A tady je 24 V. Aha, tak to bude měníč. No, jak to mám spravit? Co je tohle? To je jenom zalitý, ne? To je zalitý, no. Jako voda. Tady je to nějaký opravený. Aha. Se nikdo neobtěžoval tam dát ani šrouby, takže to má druhý patro. No. Tak tady je měnič. Dělej kozy. Ty pičo. To myslí vážně. Tady ten dlouhý šroubek, ne? Infineon. E-out 100 ampér. U-out. Aha. To je měnič na 12 V, protože tady je to napsáno. A tohle je co jako? 600 V i-in, 3x400, 4 ampéry, 2012. Takže to je jako frekvenční měnič. A tohle je jako co? Proč je tady nějaká čokoláda ve vzduchu? Ah, to je jedno. 600 V na 3x400, 4 ampéry. To vypadá jak nějaký měnič pro klimatizaci, nebo něco takovýho. Tohle je DC-DC na 12 V, ten funguje, do toho hrabat nebudem. Vzadu jsou nějaký, ty vole, teď je to zoxidovaný. A podívejte, jak je to zoxidovaný, tady musela být vlhkost. Je, tady je chlazení vodní, už to vidím. Aha, to je zůru nohama tady, tak to je dobrý zase, že tu zůru nohama. Tady asi chyba nebude, ale tady se mi nelíbí tady ten zmoklý kondenzátor, jo. Hele, pumpa. Pumpe, tady je pumpa, už jsem ji našel. Takže pumpa to pumpuje ze spoda chladiče do té elektroniky. Z elektroniky to pravděpodobně jde do motoru a z motoru to jde sem do chladiče. Krása. Tady je něco. Magnet. Dobře. A chladič se odvzdušňuje tady. Ale to vzdušně nejbejt nemůže. To je jaký skvělý. Ty vole, tady je něco dalšího. Co to kurva je? Čo to kurva jest? A proč je to tady? Že to není kdekoliv jinde. Ty to, ten, aby jsem da, nebo to možná někdo naboural. Jo, to je nabouraný. Ty píčo. Proto tam nejde klima. Ty je nabouraný napředek, tady tenhle stav spěra je prohlá, tak jsem musel uvázat a vyrovnat. Co je tohle? To je prostě nějaký vyhnilej kablík. No, odpojil jsem, připojil jsem baterky. A... motorem jde točit, ale... skáče mi tam už... A má to sílu, jo, když zařadím. Takže dobrý. Tyhle poruchy jsem se zbavil. Ale tyhle z té vole přehřátej pohon. Já totiž nevím, ale prostě já jsem asi z toho úplně blbej. Protože když udělám takhle. Takhle. Diagnostika měníče. Počkej, já rovno zkontrolujem otáčky, ale když to měří otáčky na budíku. Jo.
jsou otáčky tady 300, to sedí, takže to už funguje. Ta asi se jenom zbláznila jednotka, jak se odpojil kábel. Tohle nevím, co je nahoře, ale... Takže teď by to mělo fungovat. Ale tady, když se proklikám, tam samozřejmě skáče to přehřátí. Tak podle mě... Tomu vůbec nerozumím, jako jo. Úplně blbej, že jo. Na tohle, ale tady je malý T, tak to bude teplota. A tady je, aha, a co je TS? To tam nebylo předtím. Ty vole, co je TS? Tak já už vím, co je problém, tady to TS. Protože tady je TV, TX a TUV, takže to budou, tohle budou transistory, TX je, co já vím, a TS dělá problém, ale co je IADC3TS? To bude ono, to bude celý problém tohohle auta. Jo, ale 104 a píplo to. Zase 104 a píplo to a nikde není 104 stupňů. Takže musíme najít IADC3TS. A spravíme to. Možná. No, tady by se to mělo odjistit klíčkem, klíček nemám. A jinak baterka, kdyby to někoho zajímalo, bude to prdel. Se odjistí tady. Doufám, že neumřu. No, a tady byl někde clean. Kdyby náhodou. No, to zvládneme. Doufám, že to pojde jednou rukou. Tak. To bude prdel, jo? Čumte na to. A tady se zatáhne. Tak, a teď na vás jede 640 kilo. Zajistíme. Takže se to nemá dělat, možná je to do toho druhého, ale to je jedno, já se bojím. Tak, 640 kg, jenom by tady vyběhlo ven na vozovku. Tady by bylo vhodné dát ještě nějaký pojistky. Ale tohle mi vyřešilo problém s tím pohonem, teď musím vyřešit problém s tou teplotou TS. Hele, ale to vyřeším, já na to přijdu. Doufám, že je to S. Že to je sakra S. Stator. Já přijdu. Jo, jo. Jasný. Takže našel jsem kabel, který vede z motoru. To je tenhle bílej. Tady jsem to profesionálně vyplet, tady jsem to rozkrytoval a tady jsem to vycvak a... Úplně nádherný. Jo, to je úplně skvělý, že jo. Tady je ten konektor, tam do něj není vidět, ale já vám to takhle natočím. No úplně nádherný, úplně nádherný, oh. No, takže já zkusím to nějak očistit. A nevím, co s tím udělám. Tady úplně, já vidím, tady vidíte to, tady je takhle teče ta voda. Tady už je bordel. Takhle teče tudy, takhle teče, tady vidíte, jak teče přesně sem na ten konektor. Takhle do něj zlíná. Tady ta gumička samozřejmě úplně dokonale netěsní, ale nevím, proč to tady nateklo, teda zrovna sem do těch míst, ale to je jedno. Každopádně je to nějaký modrý drátek, tady ten. Ten pod tím je zase nějaký jiný drátek. Je očouzený. Takže já nevím, co s tím udělám, kontaktovám to zkusím. No, tak jsem po vyčištění kontaktu, tak TS je nula. Nepřijde mi to jako správná teplota, ale funguje to. Aha, už to nefunguje. Hihihi. Jo. To bude asi... Takže to furt nefunguje. Záleží to na otočení motoru. Je možný, že... Jdu si hrát. Ještě zkusím ten kabel na druhé straně, má tam konektor, tak to zkusím rozebrat. Takže, tady pod motorem je takový super konektor, který se nedařil rozdělat. Hele. Voda. Jak jsem říkal, voda v konektoru. Takže skvělý. Teď kudy se tam vzala, jestli se tam vzala spodem, protože prostě natekla nějaký kripl. Tady dal tuhle stůl, určitě to tam nazlínalo tím, že jo, jak jinak by to tam nazlínalo. Nevím. Je to tady vlhký i z téhle strany, no. Takže to musím nějak vyřešit. Musím se hloubš, tak koukněte se tam vy. Tam prd vidím, ale to tam takový, musím to očistit.
očistit a uvidíme. Jo, tady je, jo, jinak je to udělaný hezky, tady je třeba vodovodní kolínko, a co z ní. A jo, tak proč ne, že jo, to nevadí. Tady se to mrcasí, tady něco, tady je nějaký čidílko. Jo, tady čidlo spojky. No dobrý, tak tohle to zkusím nějak zachránit a uvidíme, jestli už pojedeme konečně. Jo, tohle taky nevím, co je, ale tady to rezne. Tohle musel vymyslet duševně nemocný člověk. Proč ty vývodky nejsou tamhle? Aby tahle krávovina šla vysunout bez lámání těchto kabelů. Jo, a i to samé je tam na druhé straně, ono je to prostě vepředu, protože jsem šla dát dozadu. A ještě jsou ty káble krátký, takže já si to servisně tady neposunu. Teď se potřebuji dostat tamhle do mez mohelnice. A podívat se tam, co je tam hezkého. Uvidím tam asi úplný hovno. Ještě si to můžu vlastně povolit nahoře. Jo. Ty káble vedou sem. Tady do té kokotiny. Dáme na stykač, no. To tam ani nepovolím. Slušně to tam hřeje. No, takže mám smůlu, to nepovolím. Už tam nedali plastový průchodky, teď tady jsou třeba plastový. Bože. No, to je něco prostě. Kokotinu jsem dal pryč. A tady můžete vidět svorkovnicu. Tady vidíte čidlo teploty. A tady vidíte, že kablík pokračuje nahoru. Tam nahoru a vede tady do čidla otáček, jo. Hele. Tady se držela voda. Jo. A tady je ten konektor, jo. A vidíte, jak to tady vlhký. A tady máte nákres motoru. Je tam tepelná pojistka na 140 stupňů, která není zapojená. Mes mohelnice. Nebo jiný mes. Aha, já jsem trochu vohnul tu bednu. Už jsem ji prohnul směrem dovnitř, tak z toho vedou tyhle tři kabely a vedou pravděpodobně sem. Tak vedou do tohohle, no a tohle se nám začíná už zahřívat trošku. Už to má 40 stupňů nebo kolik. Doufám, že se mi nezapne tenhle větrák. Tak, ukaž se, kolik nám ukážeš. Hovno. Jeee, vole, creepo. Idiot. Úplně blbej. Čím asi přemýšlím? Terka a my chceme vidět teplotu motoru. Ola. Jo, tak vám dáme baterku logicky, vole. Číslo 3. Musíme to zkusit i s plynem, že jo? Tak. No. Luxus. Už to funguje, hele. TS 0. Tam není sice 0 stupňů, ale je to nějaký PT200 nebo něco takového. Má to odpor 200 ohmů. A ta hodnota skákala. A teď se drží. Takže po vyčištění poslední oxidace. Jo, dobrý, paráda. Takže rovnou. Dobrý. TS je teplota statoru. TV je 100% teplota vody. Škoda, že tady neukazuje tady ten teploměr. Dobrý, jdu to smontovat. Opraveno, jedem domů. Tak, nyní nabíjím, budu nabíjet ještě hodinu a dvě hodiny a u toho to budu skládat. Tohle mi trochu zbylo, no. Vím, kam to patří, vepředu to drží tu masku a zapomněl jsem kde. Takže to dáme sem a on to tam někdo spraví. A tohle už potřebovat nebudeme. Krása. Ty vole, mě to normálně tady vyděsilo, ne? A skočí tady omezená brzda. A já si říkám, už zase přehřátej pohon. Nebudu to znovu spravovat, nikam neodjedu. Mám z toho totiž radost, že můžu jet. A naštěstí jenom omezená brzda, protože to máme dost procent, ne? Kolik tam je? 92. O, to je nabitý, tak já jedu domů. O čum?
To je 140 minut a už máme 92%. Ta krása, jedu. Další kauf je, že máme vůz číslo 1, což by mělo značit, že to je jediný vyrobený kus s rychlonabíjením. Ale přijde mi, že ta rychlonabíječka bude třífázová, takže tu musíme zprovoznit. No, tak tady toho už moc nevymyslím, snad to dojede dom. Aha. Dobrý. Bude potřeba líp nasadit kapotu. Je to celý nabouraný, tady je to nabouraný. Tady je to, jsme si vlastně ukazovali, jak je to nabouraný. Tohle je docela dobrý stojánek na nářadí, jsem zjistil. Tady se to hřeje. Tady je rychlo nabíjecí konektor. Trošku utrpěl. Kdyby to nelakovali takovouhle pseudobarvou, ale nějakým suříkem třeba, to vydrželo třeba díl. No, krása. Tohle úplně hřeje. Na 16 ampér. Je to potřeba po těch 12 letech zrenovovat, no. Tak jo, podívejte na to. Jako když jsem vyjel z té Ostravy. Krása, tady nám to jede, tam zlobí ještě baterka nebo BMSka, jeden modul na 95. článku, podle mě ukazuje o 0,2 V míň. Budu to muset rozebrat a spravit. Nebo si to rozebere a spraví pan Beránek. Jo, protože podle mě nějak špatně to i nabíjí. Ale, nebo jakože ten konec toho nabíjení, no, hrozí poškození článku a to nemůžeme riskovat, že jo. Tak, jedem, mám radost. Dneska vyzkouším ten dojezd opravdu. A docela jsem se něco přiučil, no. Takže no, jsem vám komu pustil rádio. Takže se těším domů, no těším. Prostě baví mě to už zase mám to auto rád. Jo, a svítí mi tam otevřený dveře, jsem nebo dobou dveře u toho. U spolujezdce, takže až budu někde stát na nějakých semaforech nebo někde, tak to zabouchnu, no. No jo, no, tak se vám volá, sjem asi až dojedu domů. Tak jsem v cíli, dojel jsem, hele, ujel jsem 100 km a ještě mi to ukazuje 86, ale dom to bude horší, jo. Takže asi tady něco nabiju. Ale krása, 54%, mně se to auto začíná líbit, teda dodávka. Ještě víc, než se mi líbila před tím, co jsem vám to točil, no. Já nevím, no. Můžete mi aspoň nadávat v komentářích, jak máte ve zvyku. Ale přestal jsem litovat toho, že jsem to dneska opravoval, protože jsem happy. A aspoň jsem si něco naučil. Mám to domů fakt jako kousek. Dobrý je, že je to z kopce. A ono se to samo rozjelo. Protože prostě tyhle, tady zase to tajřové, ukazuje vysokou teplotu, já ten kabel budu, možná je voda i v tom kabelu a je nějak prosekli, ale vidím to, že já domů dojedu bez zařazení, takže dobrý, ještě, že to má ty 3 tuny a já dokážu se to rozjet takhle. Já jsem spokojený, nabíjí to, teď to jenom spravím tam ten a spravím nějaký jiný věci a no vlastně to spravím panu Beránko, já budu mít zase hovno, no to je jedno. Děkuji všem, co jste se dokoukali až sem, budu rád za like, komentář, takový ty různý bejkárny, děkuji všem za podporu a hlavně všem členům, jmenovitě Milan Perákům, budu tady na obrazovce, příště se budete těšit na něco jiného. Myslím, že tohle bylo velmi záživný, protože jsem to koupil v Brně, já jsem to nekoupil, vyzvedl jsem to v Ostravě, tam to jezdil s tím Finestroje.cz, co mi nepasuje, elektromotory, převíjí, navíjí, dělá různý takový ty bejkárny. Jo, tak ten s tím jezdil, strašně si to chválil, že je to boží. Půjčil jsem si to, dojel jsem s tím do Prostějova, tam jsem to píchl na nabíječku, nabil, z Prostějova jsem vyjel, zmoklo to, přestalo to jet, chcíplo mi to na dálnici, nechal jsem se odtáhnout, moc děkuju tomu, kdo mě odtáhnul. Tak moc děkuju, že mě odtáhnu, odtáhli mě Mondem na lanu, 3 tuny, úplně bez problémů, jsme jeli na dvojku. Pak jsem to celý den spravoval u hotařů,
před domem, protože na zahradu se to už nevešlo. Tam se spravovali dva bagry. Spravil jsem to, ujel jsem s tím 120 nebo 130, možná i 140 kilometrů. Když jsem dojel do Hradce, nešlo to nabít. Ale tam byla asi vymrcasená třífázový zásuvky, tam byly nějaký vymrcasený nebo něco tam bylo špatně, že to nešlo nabít. Z jedné fáze to nešlo nabít. Dojel jsem s tím teda domů. Já jsem nepotřeboval v Hradci nabíjet, ale říkal jsem si, hele, pojedu do kopce, co kdyby se to vyto, nakonec jsem dojel z 30%, takže úplně v pohodě. A, nebo z 30 km. Z 30 km dojezdu jsem dojel ještě, takže v pohodě. Takže to se osvědčilo, ten dojezd je docela jako použitelný. A cestou vlastně z toho Hradce se mi to 10 km před barákem posralo. Začalo to dělat úplně tu samou chybu, zase snímač otáček začal probíjet do čidla teploty a to, jak se otočil motor, tak to hodilo vysokou teplotu a normální teplotu, vysokou teplotu, normální teplotu. A takhle to dělalo, no ale vždycky se to podařilo se prostě dojet, no. Takže jsem si to vymodlil, ty poslední metry domů byly šílený, vlastně pomohl kopec, protože ono, jak se tlučuje ještě čidlo teploty s tím čidlem otáček, tak to občas zaznamená špatné otáčky. No a to způsobí to, že ten motor prostě se zastaví. Takže dodávka úplně šíleně začne brzdit, protože se rozpadne synchronizace fází. A no a pak tak vždycky jsem šlápal na spojku a nechal jsem to doplachtit. No. Tak jo, tak to by bylo asi všechno a ahoj. Vzhledem k tomu, že to vysíralo zás, tak jsem to tady panu Beránkovi profesionálně opravil.